Design, bezúdržbovost, ale taky nadčasový styl. Nejen všechny tyto slova vystihují náš nový přístřešek s purpanelem od Aluxu. Pojďte se mnou na to mrknout. Celohliníkový rám pergoly nabízíme hned několika barevných provedení, stejně jako střechu. Pergola disponuje centrálním okapem. Ten můžeme vyústit buď z boku pergoly, anebo je rovnou napojit na retenční nádrž. Mezi hlavní výhody purpanelové střechy patří to, že nedochází v letních měsících k takovému zahřátí prostoru pod samotnou pergolou. Naopak v zimě purpanelová střecha zvládne doopravdy větší zatížení oproti jiným carportům. A pozor, díky purpanelové střeše a jejím vlastnostem nedochází ke kondenzaci vody na samotné střeše. Chci tím říct, že při změně teplot se nebudou na střeše pergoly vytvářet kapky, které by vám potom padaly na auto.